Od 12. do 14. března probíhá na transfuzním oddělení fakultní nemocnice v Plzni již tradiční akce studentů Západočeské univerzity s názvem Univerzitní upír. Tu studenti pořádají spolu se studentskou komorou Akademického senátu fakulty pedagogické a personálem transfuzního oddělení fakultní nemocnice. Letošní upír je už 14. koná se každého půl roku, každý vysokoškolský semestr, takže místo slova ročník používáme takový náš výraz semestrník, takže toto je 14. semestrník. Přičemž ten první vlastně proběhl začátkem prosince 2005, jestli se nepletu. No a od té doby teda každý semestr probíhá po tom jednom semestrníku. Ta účast dárců je od 60, což byl ten zahajovací semestrník, až k 250, což bylo vlastně při jubilejním 10. Já jsem velice ráda, že můžu stát vlastně při organizaci této akce. A sama jsem dárkyně, takže jsem ráda, že můžu pomáhat i svým kolegům, studentům, aby se odvážili a šli darovat krev a my organizátoři univerzitního upíra, tak pro ty své kolegy dárce vlastně připravujeme i takovou malou odměnu v podobě různých věcí. Minule jsme měli magnetky pro tento semestrník, máme to, že se blíží jaro a slunečné dny, tak jsme si pro ně připravili sluneční brýle. Akce není určena pouze studentům, ale i všem těm, kteří se chtějí stát dobrovolnými dárci krve. Před návštěvou transfuzní stanice je ale potřeba dodržet určitá pravidla. Dárci, pokud nám chtějí přijít na odběr, by měli být především v té chvíli zdraví, to znamená ne zrovna nakladení s nějakou virozou a podobně. Jinak je samozřejmě celá řada všelijakých různých vylučovacích kritérií, které se lidé mohou dozvědět třeba na internetové stránce fakultní nemocnice nebo můžou zavolat, ale není to zas nic tak složitého, co by člověk, který chce darovat krev a udělat takovýhle báječný skutek, co by nemohl podniknout. V současné době má transfuzní oddělení fakultní nemocnice v Plzni v databázi 10 000 dárců krve. Během roku zásoby krve výrazně kolísají a tak fakultní nemocnice vítá každého dobrovolného dárce. Mě k tomu dovedla rodina od malička, jako dítě už jsem byl inspirovaný maminkou, tatínkem, který chodili pravidelně. Já jsem až tak moc nemohl, protože jsem byl dítě, ale teď v pozdějším věku mě k tomu přivedla přítelkyně, která v podstatě chodí darovat taky, takže už jsem tady po třetí teda teď. Minule mě nevzali kvůli nemoci, teda přítelkyni kvůli železu, ale teď už to snad teda zase vyjde, takže nula negativ, takže musím. No. Většina těch studentů, kteří přijdou poprvé s upírem darovat, tak u dárcovství krve zůstávají a je to báječná věc. Díky téhle akci já si troufám říct, že nemáme problém se stárnutím dárcovské populace a že skutečně nám studenti přinášejí novou, mladou, báječnou krev. Univerzitní upír už několik let spolupracuje také s nadací pro transplantaci kostní dřeně. Na čtvrtek 14. března od 15 hodin připravil v budově fakulty strojní debatu na téma dárcovství kostní dřeně.